všichni, jo? Takže na kočár se musíte zvednout úplně všichni. Takže, kdysi dávno žil jeden král a královna. Tento řekl své královně. Milá královno, zavolej mi kočího. Vypřáhne koně, schová kočár a zkontroluje všechny čtyři kola. Děkuji za spolupráci. Je to první kolo, je to rok 2014 a mě zajímá, co o něm víte. Nejhledanější na vyhledávači Google za rok 2014 se slovem jak bylo za A. Jak létat bez křídel, za B. Jak neutrácet, za C. Jak zhubnout, anebo za D. Jak zbalit holku. Tak a teď máte čas na to, že by vybrali odpověď D. Aha, takže tady je někdo hodně znalej. Napojit toho druhýho a vyexovat to pivo, ten druhý samozřejmě. Takže samozřejmě budete potřebovat, abyste byli nějaký synchronizovaný. Svícení. 4, 3, 2, 1, můžem! Červená, super zelená. Červená, zelená, hnědá, černá, modrá, zelená, červená, zelená, červená, černá, modrá, fialová, modrá, modrá, černá. Kdyby byla nějaká katastrofa, všichni lidi by tady měli umřít a měli byste založit nějaký nový, prostě novou civilizaci, nový ostrov. Lidí by tento člověk vybral. A napište ty lidi konkrétně, jo? Yeah.
kdysi byl Černobyl, je olá pláň, atomový hříbky tam odstát nakládaly. A ještě jednou, kdybys měl v prdikách velkýho čmeláka, to by se krásně žilo, to by se... Dobře, jenže máš v trenírkách uschlýho podláka a to mě neláká, svět není ráj. Tři, dva, jedna.